Tak další zástupce je tady vidět hluchavka nachová, z čeledi hluchavkovitých, typický zástupce z hlediska stavby vlastně jejich těl, tak jsou tady krásné piskaté květy. Vlastně celá ta čeleď se jmenuje Lamiace právě díky těm piskatým květům. No a typickým znakem hluchavkovitých je především, tady trošičku zaostřím, je hranatý stonek, což můžete vidět i tady vlastně na těch kolmo k sobě postavených patrech listů.